potom řeknu, co tam mám na. Teď prostě jako abyste tomu rozuměli, než to vyhodili na hnoj a teď to zase něco zpátky vrací. Rozcvičujou se, aby svalstvo trošku a raz, vyhrňte si rukávy, ano. Raz, dva, tři. Teď. Super. Jsem si ubrala. Počkej, ručičky, takže je stejná špička. Kam to mám dát? Au, a ručičky. Kde máš ručičky, kde je lej? Kde tě mám? Dobrý. Já mám dva. Tak to držím jenom já. Dobrý, a co teď? No, dáme to do mě. No tak to tam dej. Spadne, ne? Au. No dobrý. Zafixováno. Super.